Mně se ty nápady prostě jen hrnou. A tři mušketýři, to je taky od vás? Můj kus. Já jsem si to hned myslela. Ale mama, to je od pana Dumase. Ano, slečinka má pravdu. Tři mušketýry skutečně napsal pan Dima, ale pak jsou další tři a ti jsou moji. Tak to já četla ty vaše psy.